Člověče, to je gejzír jak na Islandu. Neteče voda, já mám namočený prádlo, dělej něco. Toto Silvestra nemáte ještě dost? Máme na nějaký čas pod nájemníka. Tři chlapi v bytovým jádru, to je idyla. Tady je 1500 lidí bez vody a ty lidi musí tu vodu dostat, co nejdřív. Dnes v jednom domě, v sobotu ve 20:20 na Joy Family.